už od času Mojžíše a jeho sestry Miriam. Na každý pád nejrůznější zmínky a narážky na tuto důležitou součást života věřících lidí prostupují celým písmem a konečně i vánoční poselství Evangelia, ta vánoční část, zahrnuje zmínku o andělském zpěvu a o pastýřích chválících a oslavujících Boha. A celé to s tou hudbou a zpěvem velice pěkně shrnuje apoštol Pavel v listu Efeským, když píše: mluvte k sobě navzájem v žalmech, chvalospěvech a duchovních písních, zpívejte a hrajte svým srdcem Pánu. A tak je mojí touhou, moji milí, aby toto i kterékoliv jiné naše shromáždění bylo také časem radostného zpěvu do Boží chvále a k našemu povzbuzení. Teď během svátku, ale i kdykoliv jindy. Jen se svým tvým Ježíši přemýlím. Abychom snad zemlá dostným věčinských Thank you.
Narodil se Kristus.